Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího let's play a tento let's play je čtvrtá část naší velké cesty na promoc Rusmap a Sunken Region Map z hry Euro Truck Simulator 2 z bonované série. Minule jsme se museli vykopat z toho zavřeného sjezdu z dálnice. Nakonec se to tak nějak povedlo, ani jsme nejsme moc poškozený. A v pořádku tedy dovezeme náš náklad za 4,5 milionu do cíle. Bývá 400 km. Minule jsem vám tedy tam udělal menší timelapse z toho sjezdu, protože by to byla nuda celý sledovat, že jsem tam bojoval. Tak možná jste nepotkali žádný problémy. Ještě pojďme nějaký ten kus po dálnici. Jedeš teda v tom hlavním ve velkým tempu. Nejedeš aspoň předepsanou rychlostí, že zdržuješ kamiony. Tady je odbočka na Tampere, my jedeme ještě přes Jyväskylä a do cíle do Karsamáky. Jenom se zbrzdit.
To je hrozně otravný, jak je tady ta 80. Člověk pak musí furt předjíždět, aby jel na svoji rychlost. Protože prostě 80 tady nemám moc důvod, proč jet. Tady je stovka. To je... Jsou zvuky. Tady není žádná špatná křižovatka. Objíždíme jí Vaskýru.
Dobrý, já už jsem si myslel, že se tady kope. Tam zase fronta. Tak nám zbývá ještě 100 km. To už je za chvilinku. A co ještě v dnešním díle uděláme, tak tedy vyložíme zakázku, vyspíme se, opravíme se a podíváme se, co bychom mohli vzít tady na tomto můžku příště. Samáky už tam máme ceduly.
Jsme tady. Jsme ve městě Karsamáky. To je to spíš taková vesnička. Malinkatá. Tady ještě kuláč. Máme tady opravnu nebo ne? Netuším. Samozřejmě, že tam za cůlem. Malinko víc. Tak. Jasný. Ty blávo. To už byl konec rampy. Máme další kamion, jak jsem si myslel. Už to je krátky. Jestli to srovnám ještě trochu líp. Tak. To by mělo být dobrý. Bychom měli. Nakonec obstojně. Staneme 3, skoro 3,5 milionu. A budeme se... Podívat, jestli to máme opravdu. Tady není. No tak, aspoň se vyspíme teda. Aby jsme se dovolili půjít pro další zakázce. Do nějakého města třeba vyspíme teda. Sakra. Aby jsme se podívali po zakázce, která bude třeba vedle ve městě. Třeba tam bude lepší. Tam Oulu, hoře, tam bude opravdu na 100%. Hodíme si tam 2 9. A mrkneme do zakázek. Tahle je pěkná. Každopádně musíme se odsaď někam dostat. A mám pocit, že do Debrecína by to bylo pěkný. Když do toho Kale je to taky hodně pěkná zakázka. No. Tady za toho dostaneme mnohem víc peněz. I když teďka nám o peníze už moc nejde. A tady bychom se podle mě projeli líp.
Nebudeme muset jet tamtudy, kudy jsme už jeli. A tady už jsme taky jeli. Tady je pravda, že to bylo v timelapse, ale v normálním videu to nebylo. No, beru tohle. Dneska už malej kus té opravny ještě odjedeme. Příští díl už se to pojmenuje právě, jakož to, jak to vždycky pojmenovávám podle té zakázky, že jo. Počkej, nevím úplně, kde by opravdu mohla být, já to mrknu. A tady nepojedeme tam, kudy jsme teďka jeli. Který? To byl klasický plachťák. Tady je nějaký tandem. Ten byl ale ještě víc nahoru do Finska, tam se mi nechce. To mě vede tudy. Tudyhle. S tím tím úsekem počítám. Tady je taky docela jasný. Zajdeme se opravit do Jivaskyly. No a ještě ušetříme pár kilometříků. Jasný. Jasný, jasný. Takže jo. Má to 23 tun. A zajedeme tady 213 kiláčků. Divný zvuky, tady přidali určitě nově v tom sound moc. Když mi přijde, jestli chceš. Se divím, že ti to moje tempo vyhovuje.
50 mám teďka kašlu tady. Zde máte radar, který mě ale ani nezměřil. Což je docela zvláštní teda, asi ho měli vyklutej. Takže tady dneska zakončíme naši poslední část. Uvidíme, co bude další video. Každopádně velmi brzo natočím tady. Co je? Tam je semafor, aha, tak to jo. Taky nečekaný, to taky není na těchto křižovatkách nikdy. Já vím, že tady nebudu potřebovat, ale tak. Co se dá udělat? Ježišmarja, to jsem na to doplatil. Jsem pohoda, klídek. To se teda vydává, paní. Tak se tady napravíme. Já vím, v Evropě je špatný. Takže se objevil prvnice tátky, že to je mohl být špatný.
Já se opravíme. Jasný. Takže se dám otočím. A vyjedu tady za roh. Zíva skýly. A jsme připraveni příště. Toto je baklika. Ne, je žlutá, protože jsem mohl právě úplně v pohodě. Krásně. Je to možná bylo mi třetí? Ne, nebudeme mi třetí, pokud tu řekl já, jo. Já to zapnám tak pěkně na chodní. Ty kola na tom zahraně. Strážný, dáme tohle, tohle, jakého světla, koukneme, jak jsme se najeli. Pěkně, chtěl. A já se s vámi pro dnešek rozloučím, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílení a u příštího dílu naší série pro moc a podobně, nazdár.